Maříkovi vyšly jesličky, nabízí balón. Paděroli, a to je paráda, vedeme. Výborná nabídka Polákovi, ten ještě vrace Paděrovi. Je to gol! Ondřej Paděra, historicky nejlepší střelec české malofotbalové reprezentace. A za dvě kola 7 gólů, neuvěřím. To zase chce vyhrát. Teď to se hráli ovšem výborně, Blanenští, a balón uklízel kdo jiný než Ondřej Paděra. A teď je to nádherný gol a hádejte, kdo ho dal. Čím podobným počítali, Maříkovi vyšly jesličky, nabízí balón Paděrovi, a to je paráda, vedeme se budu opakovat, tady prostě ukazuje, že jsou hráči, kteří před bránou vědí rady, a Paděra je ten nejvíc. Ale mají to dobře pohlídané. Výborně jsme to provedli! Ondřej Paděra ukrytou střelou! Navyšuje naše vedení! Má dobré celé tělo a trošku si... A je to 4-1! A hádejte, kdo se tam zase namotal. Ondřej Paděra, jako kdyby nechtěl zůstat nic zložen svému kamarádovi Janu Poudelkovi, co se týče golových zářezů z tohle finále. Breaku vrací Michalu Salákovi, ten ještě nabízí Ondřej Paděrovi neziště. Vedeme 6-0 a to byla paráda. A teď jsme viděli úsměv trenéra Sandy Bejdy, to je přesně to, co funguje. Výborně, Ondřej Paděra, kapak to štěduje! Do krády, vedeme 3-0 ve finále mistrovství světa. If you ask me to change, I don't know. If I can, I'll always be who I am. I'm a wounded man. I got blood on my hands. Po nějakém třetím, čtvrtým střídání nasadíme on druhý rad. Výborně, Janko Hodělka jde na jedno, on tam zavíral. Golov je na zadní tyči, Ondřej Paděra, vedeme. Paděra se tam protlačil a srovnává hlavou po skvělém autovém hadování na 1-1.